Dámy a pánové. Dámy a pánové. Dámy a pánové, já vás poprosím, děkuju moc a paní profesorko, máte slovo. Takže tohle je můj dík vám. Abych na někoho nezapomněla, tak bych chtěla poděkovat i svému muži, protože to měl rok a půl strašně těžký. A přesto všechno to se mnou vydržel. Přátelé, a pořád je tady velké zlo, a to zlo se jmenuje Andrej Babiš. Takže ještě jednou, mockrát děkuju. Já bych chtěla říct jenom poslední ještě věc, že bych nechtěla, abych tady od vás viděla dneska nějaké slzičky, protože pro mě je to vítězství, pro mě je vítězství to, že tu je neuvěřitelný počet mladých lidí, který věří a věří, že má smysl se angažovat, že věci jdou měnit, a to je to pro mě to největší vítězství, které já si tady z tohoto odnáším. A uvidíme, jak dál tady tu vlnu a to nadšení těch mladých lidí využijeme. Děkuju moc všem, kteří se podíleli.
Děkuji vám a děkuji paní profesorce za vyjádření s tím, že my zodpovíme otázky novinářů, ale prosím, přijdeme mezi vás dolů. Díky moc. Ahem.